Tak to je Cenote Azul, tady na Yucatánu, už jsme ve státě Quintana Roo v Mexiku. Sportovci tady skáčou do vody. No a hraje na... Sportovci skáčou do vody. No a my jsme teďka pojedli. A hraje nám tady k tomu živá hudba. A tohle to je vlastně cenote, to je jezero, které vzniká ve vápencových, vlastně v vápencovém podkladu, vznikne propast a tahle ta je zaplněná vodou, tady má být až 90 metrů na hloubku. Takže Mexiko, Quintana Roo, Cenote Azul.